Minecraft'tan geliyorsun. Sen devam ediyorsun mu? Sizden böyle bir şey Ahoj, my vás vítáme u našeho vlogu. Našeho prvního vlogu. Máme hlad, jdeme na rohlenku. A... Vše. Tak zase příště. Mně se u našeho dalšího vlogu. Člověk by řekl, že to bude jednoduché dělat content, ale teď už těch svíňáři. Dobrno nebo dole? No doleva, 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 kam doleva, doleva. Jenom brno. Dej mu pusu. No, já vás sice točím a to je jedno. Ale fakt ležíte. Tak když vám z toho můžu dát fotku. Jo, ale když ukážete pupíky, musíte ukázat. Pupíky? No jasné. Já nemusím. Kde? Jak jsou ty věstníky na té střeše? To si děláš prdel, ne? Že víš. Tak daleko nepůjdu. Co jsi neřek? A tady podle řeky, když se tam vydáš, tak jsi tam u té židovské hřiště. Jakože jsi u té židovské čtvrti a tam je bazilika. To je taky Fonesku. A tam zbytov je tady z druhé strany tohohle hrádky. Jakoby. Právě jsme na vyhlídce, za pár hodin máme koncert, ale je teď trošku jako čas si užít tady jako krásy Třebíčská. Tady jako jsem si pokypal triko, ale to vůbec nevadí, protože tady ten prasák taky, jo. Kámo, tak moc. Jsi nemocný, Štěpán, že piješ kofolu? Neřídím. Aha, to jo. Zdravíme Banka Fest, bavíte se? Tak pojďte tady dopředu, za námi společně, jak se užijeme. My jsme kapela Narcis, jsme Zrolové, tak vám tady za náma, tak to chce pozdravit a doufám, že se vám naše vlastní tvorba bude líbit. We'll be right back.
kočka. To si děláš prdě, tu jsme nejeli, vole. Jeli, vole. Já jsem spál asi, že? Pacha, tady jezdil vlaky. Tak? Yes, tady jezdí normálně vlaky, jenom za to mám dostal, vole. No. Co to mě těží se na kebab? Jo. Máš hlad? Jo. To je dobře, já tež. Já pič. Na splnou. A co ty, Dané, těší se na kebab? No, ne, to jeba nechci. To Boris to vážil na váze, má to má svoje. Já jsem nabral, tak přijde s tím, vole. Kamoj. Co ještě ty ceny? Ale jak to úplně nabejtilo. 85, tak to beru. A tam jenom každý úterý. Tak. Žereme domů. Tomo, jaký máš pocit koncertu? Hej, vynikající. Já si myslím, že to vůbec nebylo bad. Jsem dal do toho všechno, aby to zahrál dobře. Až na tu paní, co po nás chtěla zahrát Krištofy, že, Dané? Byla dobře najeta. No. Ahoj, přejeta. A pojď jenom do toho breakdownu. Možná i večer ujeta. Po prvním neúspěchu, kdy jsme minuli rohlenku, jsme se tady konečně dostali. A můžu jít konečně do kávečka. Mňam, mňam, mňam. Nakonec lidi to zarputili, my dva novci se uráčili do kávečka, protože nechtěli snídat ňové mady. To už byla tedy fakt poslední písem. Užili jsme se s vámi, byli jste úžasní. My jsme kapela Narcis. A za všechny čtyři vám chci poděkovat, že jste tady dneska přišli, že jste se nás poslechli. Tak doufám, že se uvidíme někde příště na vašem koncertě. Ahoj!